Zdarec lidi, Mike Godwin je tady na Gear Vlogu v novém roce, první recenze. Podíváme se spolu na telefon Asus Zenfone 5Z. Hele, hardwareově je to jedna z nejvíc nadupaných mašin. Snapdragon 845, k tomu 6 GB RAM, ale jenom 64 GB ROM. Ovšem možnost externí karty nebo externí microSD karty až do 256 GB, mám ten pocit, nebo možná i víc, nejsem si úplně jistý, nebudu teďka studovat, to je věc podružná, to nás úplně netankuje. Každopádně tu ROMku má docela malou. Obráceně, 12 plus 12 megapixelů foťák, face kamera, selfie kamera, jenom 8 megapixelů, ovšem stabilizovaná, což je docela pecka. Hele, vy jste viděli různý videa, různý testy, jak jsem tu kameru zkoušel, nebo ty kamery zkoušel všechny. A výsledek z toho je pro mě velmi dobrý. Co musím nechat, tenhle ten foťák je asi nejlíp obsluhovaný, má nejlepší software ze všech foťáků na všech telefonech, co jsem zkoušel. Ten software jsem si, tu obsluhu jsem si u toho neskutečně zamiloval. Další fungování absolutně bez problémů, vydrž na jednu baterku nebo na jedno nabití, na tu jeho baterku, která má 3300 mAh jeden den, taky v celku bez problémů. Pokud jsem to nějak úplně nedrtil, tak jsem večer dával na nabíječku s nějakýma 40% baterky. Pokud jsem mu dával víc zabrat, večer prostě 10% baterky a tak dále. Neměl jsem problém vydržet s ním opravdu celý den. Fajn, jak je balený? Asusácký balení. Uvnitř schovaný telefon, je k němu dané pouzdro, je tam návod, je tam háček na vytáhnutí celého slotu na SIM karty a na microSDčko. Pěkně zabalený samozřejmě, evropská nabíječka, microUSB-Cčko, takže rychlé nabíjení až 3 ampéry a podobně. Hele, ten telefon mě svým způsobem uchvátil, i když má svý plusy a svý mínusy. Jedno z jeho největších mínusů, když ho vytáhnu z pouzdra, mimochodem pouzdro musím strašně pochválit. Když vám telefon spadne, tak to není takový to instantní pouzdro, který se svlíkne, pouzdru se nic nestane a rozfláká se telefon. Co já mám za výtku, je tohle. Vidíte, jak to mám oťapaný a toto mám stejně v pouzdru. Občas jsem to vytáhl, takže přeleštíme o kalhoty. Skleněný záda, které jsou strašně krásně zabroušený. To vypadá úplně mega fantasticky, to se mi na něm fakt líbí. Do té doby, dokud nezjistíte, že je to taková otiskolapka, taková prstolapka, až to hezký není. Takže vy to čistíte nějakou dobu, máte to sjednocený design, takže máte od nich tablet, Zen tablet samozřejmě, že jo, který má podobný záda. Máte notebook, který má podobný kryt a teď prostě přijdete na obchodní schůzku, máte to krásně sladěný. To vypadá úplně mega fantasticky, tady nemůžu říct vůbec nic špatného. Do té doby, dokud vám ten obchodní partner neřekne, hej, to je hezký, kámo, můžu se na to podívat. Ne, nemůžeš. Ráno jsem to 2 hodiny čistil. Nemůžeš. Prostě hej, nešáhej mi na to, kámo. To je zběsilý. Jo, já se schválně teď dívám do monitoru vedle, ťapnu na to. A je to vogremcaný. Je to hezký, ale na údržbu úplně na pytel. Každopádně na funkčnost to absolutně nemá vliv. Co se mně další líbí, mobil má 3,5 konektor, má stereo repráky, 3,5 konektor na sluchátka, pecka. Já sice používám víceméně výhradně bez dráty, protože třeba když jdu s telefonem běhat, nesnáším, když se někde motá ten kábel, fakt to nenávidím. Takže oceňuju bezdrátový sluchátka, každopádně oceňuju to, že je tady možnost drátových sluchátek. Vystouplý foťák, to je taková klasika, to všechno ještě čekneme na stole. Z hardwareového provedení líbí se mně, že je to lehký a je to pevný. Nikde mi neskřípe, tlačítka se víceméně nekvedlají, všechno je OK, čtečka otisku prstů funguje rychle, funguje kvalitně, nemám s ní problém, taky si to čekneme na stole. A display se mně strašně líbí, display je neskutečně friendly, dá se nastavit denní, noční čtení a tak dále, takže všecko v pohodě, můžu na večer vynechat modrý barvy, abych neměl problémy s usínáním a tak dále. Display je na to mega fantastický. Ten telefon má pro mě víc plusů než mínusů, to se mně strašně líbí, já jsem ho porovnával s Xiaomi telefonama, s Pocophonem a s Mi 8. Já bych potřeboval ty telefony do sebe skřížit a prokloubit je mezi sebou, abych řekl, že je to pro mě fantastický telefon. Na tomhle mi něco chybí. Třeba co mě na tomhle telefonu chybí za ty prachy, který stojí, protože není úplně drahý, ale nějakých 12 000 korun. Na tom telefonu mě strašně chybí infrakamera, abych mohl, když už můžu otevírat tváří svým facem a nemám s tím problém,
tak chci otevírat i po tmě. Nemůžu, nemá infrakameru, takže vždycky aspoň trošku světla potřebuju. Každopádně otevření probíhá tak, že zapnu display, odemču, bez upozornění a teď teprve táhnu nahoru a odemykám. Jo. Xiaomi má to odemykání udělaný tak, že zapnu display, nebo zvednutím se zapne display, podívám se, odemče se mi. Tady je to udělané trošku jinak. Tady mám na face zamčený oznámení, jakmile ukážu svoji tvář, vydoluje mi oznámení na display. Proto mě napsal bez oznámení. Celkově konstrukce telefonu výborná. Hele, je to kombinace kovu a skla. Jo? Jestli je křehká, podařilo se mi s ním neseknout. Je to první telefon po dlouhé době, vlastně druhý telefon po dlouhé době, u kterého se mi instantně nepodařilo rozbít sklo a podařilo se mi s ním nekřápnout. Takže vám neřeknu, jestli je ta konstrukce křehká nebo není. Ale líbí se mi. Je to placička, je to tenký, je to lehký a je to prstolapka. Prostě šílený lapač otisků prstů. OK, ale my teďka půjdeme na stůl, podíváme se na některé věci v ovládání, které se mně šíleně líbějí. No a pak se podíváme na věci, které bych chtěl třeba tomu telefonu i vytknout. Pak se vrátíme do studia, probereme jeho minusy a pak jeho plusy. Lidi, než půjdeme na ten slovo, si poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost. A veškeré doplňkové informace k tomuhle telefonu máte dole v popisku pod videem. Jdeme na ten stůl. Takže první k venkovnímu provedení Asus Zenfone 5Z. Černá, matný lem. Lesk, záda, sklo, strašně se mi líbí to vybroušení směrem k štěžce otisku prstu a strašně se mi nelíbí ten otiskolap. Jo, to je prostě, to je hrozný, tyjo. To není úplně dobrý, na to ti někdo šáhne a chceš ho za to zabít, ale v pořádku. Tady mě otiskolap nevadí, tady je ta plocha poměrně hygrofobní, celkem v pořádku, nemám s ní úplný problém, štěžka otisku prstu. Lup, rychlá, žádný problém. Otevření tváří, mrknu na to, tady mi napíše bez upozornění, jinak pokud by bylo upozornění, vyhází mě řádky s upozorněním. Odemču už bez nějakých problémů. Fajn, hele, mobil mám udělaný podle sebe, takže tady mám upozornění, mám tady poznámky, mám tady maily, mám tady všechno. Co se mně občas nelíbí, pojďme do nějakého textového editoru, občas se mně nelíbí, že mě vyskočí klávesnice, kterou používám Flexi keyboard a zůstane mi klávesnice, zmizí mě tyhle ty softwarové tlačítka a já potom nemám jak sundat klávesnici, musím několikrát načíst psaní, nejsem s tím úplně spokojený. Co se mně obráceně líbí, jsou gestury. Jo, gestury jsou hodně fajn, když půjdu do nastavení, je to vidět, je to přepálený. Takže úplně první stáhneme display. Teď je to OK. Tak, paráda. Když půjdeme do nastavení a režimu celé obrazovky, škálování aplikací. Pokud se mě zobrazuje aplikace s řádkem na softwarový klávesi, s tím, že já mám softwarový klávesi schovaný, úplně v pohodě si vyberu, která aplikace se má jakým způsobem škálovat. Navigační panel, tohle je důležitý. Buď to gestury, gestury jsou zastoupeny tak, jak normálně, takže zpět, domů, použité aplikace, OK. A nebo jo, můžu mít klasický tlačítka. Oboje dvoje dobrý, hele, baví mě to víc stylem těch zobrazených kláves, s tím, že teda skrytých kláves na gestury. Jo, je mi to příjemnější. Je to docela zajímavý styl gestur, občas zlobí. Co je ovšem mega fantazie, tak je foťák. Klasický focení, všecko mám ale hned pod rukou. Co nemám pod rukou, mám ve zkratkách. Jo, ale můžu si vybrat, jestli chci HDR-ko, v autu, jaký chci formát, takže zároveň s tím rozlišení fotky. Jestli chci chytrý zobrazení na čtení hloubky efektu a časovač. Časovač je mega, mega zpracovaný tady, jo. Včetně třeba proučkovýho foťáku, dáme automatiku zpátky. A je to prostě pecka, jo.
Takže cokoliv, když si dám proučkový foťák, můžu si nastavit absolutně všechno. Clonu, čas, ISO, všechno, absolutně všechno si můžu nastavit. Jo? Tady si můžu nastavit, přímo v manuálním foťáku si můžu nastavit clonu. Vypnutý efekt clony. Jo? Můžu dělat spoustu věcí. Naopak, co je absolutní pecka, ano, vybitá baterie. Co je absolutní pecka, selfie kamera, co se mi strašně líbí. Na steady shot, teďka tady se vidíte, tady vás natáčím, si přímo takhle nastavím timer. Takže se mně nestane, že bych to selfiečko při nakliknutí měl rozmáznutý. Jo? To je obrovská bomba. Tady se mi to strašně líbí. Jinak výsledky v Antutu už jste viděli, testy jste viděli, 267 tisíc, někdo mi řekl, že jsem faker, že tenhle ten mobil dává 290 tisíc, možný je, že teďka po nějakým updateu 290 tisíc bude dávat, podívám zkontrolovat aktualizace. Určitě nějaká bude. Není, jsme aktuální. Já jsem doufal, že nějaká aktualizace bude. Tak, co se mně obrovsky k tomu líbí, je čitelnost displeje. Displej je jemný, je příjemný, noč není přestřeleně veliký. Co se mně nelíbí, nepracuje se s nočem. Jo? V případě, že se na to podívám, tak mám zobrazenou spoustu ikon na noči a není to využité tak, jak by mohlo být, jaký to má potenciál. Jo? Což je docela škoda. A naopak, co se mně na tom telefonu hrozně líbí, je plynulost a takový jako dobrý dojem z toho, jak je ten displej čitelný, tak dobrý dojem z ovládání. Opravdu příjemný zobrazení barev. Můžu si nastavit barevný režim displeje. Můžu si upravit teplotu barev, studený, teplý. Jo, můžeme poladit přesně, jak nám to vyhovuje. Můžu zapínat plánovaně. Můžu si upravovat teplotu barev. Můžu si nastavit displej přesně tak, jak mi vyhovuje. V rámci třeba večerního čtení je to pecka, protože mi začne vynechávat modrou, já si můžu nastavit, jak moc mi tu modrou bude vynechávat a nemám potom problémy se spaním. Nebudu ukazovat celkově, jak se ten telefon ovládá, to je zbytečně, je to pořád Android a je příjemný, je plynulý. A je otiskolapný, to mě z toho prostě úplně hrabe. Některé věci se mi na něm hodně líbí, některé věci se mi na něm naopak moc nelíbí. OK, pojďme zpátky do studia, probereme jeho minusy a pak jeho plusy. Asus 5Z. Minusy. Nelíbí se mně, že zůstanu občas zaseklej s tou klávesnicí. Jo. To je ovšem problém developmentu softwaru. Asus Zen UI je poměrně nový, takže budeme čekat, kdy, jak to odladí. Když mě zaráží, že za poslední měsíc tam nebyla žádná aktualizace, to je trošku škoda. Další, co se mně nelíbí, jsou ty otiskolapné záda. Prostě nemůžu to nosit bez pouzdra, kdybych chtěl jako podnikatel přijít a machrovat a ukázat se, prostě otěpaný telefon není něco, s čím se budu předvádět. Jo? Další, co mě na tom rozčiluje, když jsem dělal stres testy a ten telefon se prohřeje, kolísání výkonu procesoru, prostě skopává to. Je to vidět, že ta teplota mu neprospívá. Žádný chlazení, žádný odvod tepla. Chyba. Se skleněnýma zádama celkem jasný. Obráceně, skleněný záda nám dávají poměrně dobrou sílu signálu. Jo? Ale jinak jako odvod tepla skleněný záda jsou absolutně totálně na pytel, co si budeme vykládat. Když prostě to nemám žádným způsobem to teplo vedený, třeba tak jak. Hele, úplně ideálním příkladem vedení tepla v telefonu je Pocophone, jo? Takže ve stres testu nedopadlo absolutně nejlíp, co se týká Antutu benchmarku, výborný výkonný telefon. Co se mně na něm ještě nelíbí, na to asi časem přijdeme. Hele, každopádně obráceně, ještě se mi nelíbí jedna věc, když dostanu kvalitní funkční pouzdro, nedostanu k tomu sklo. Proč? To už je jako pár kaček investice, jo? To sklo by u toho mohlo být ochranný. Nějaký Gorilla Glass navíc, prostě 9H, tvrdost, OK. Ale OK, pojďme teď k těm dobrým věcem. Přesně obráceně, když prskám na sklo, líbí se mně, že dostanu opravdu kvalitní, funkční, dobrý pouzdro. To málo výrobců dává. Fakt funkční pouzdro, který při pádu se mi hned nesesmykne, neodskočí, telefon rozbitej, ale pouzdro je v cajku, jo? Což se mně stalo prostě. Nebudeme to dál řešit. Co se mně hrozně dál líbí, je ta jemnost toho displeje.
Ten displej je absolutně mega fantastický. Ten displej mě bere, ten displej se mě líbí, ten displej mě šíleně baví. Další, co se mě hrozně, ale obrovsky na tomhle telefonu líbí, je ovládání foťáku. Foťák je prostě mega fantastický. Foťák si mě získal, ať už tím rychlým časovačem na selfiečko a podobnýma věcma, tak svým AIčkem, svou umělou inteligencí, zvládá spoustu věcí, fotí dobře, fotí příjemně a nemůžu mu vyčíst, že by byl úplně na houby. I když si řekneme, že selfie kamera je jenom 8 megapixelová, ale je stabilizovaná, což je prostě pecka. Jakmile natáčím nějaký video, točím, jdu, tak je to hodně redukovaný a nemám problém, chová se to skoro, jako kdybych měl gimbal. OK, co se mi na tom telefonu ještě líbí? Líbí se mně, že není přestřelený notch, ale obráceně, říkal jsem to na stole, nelíbí se mně, jak se s tím notchem pracuje. Je nevyužitý potenciál notche. Já to nemůžu nesrovnávat. Xiaomi perfektně využilo potenciál notche. Tam je rezerva. OK, co dalšího zajímavého se mně na tom mobilu líbí? Je lehký, je příjemný, vydrží. Jestli bych ho doporučil, hele, takhle, za 12 táců je to perfektní koupě. Za 12 táců je to výborná koupě, něco, co mi peněženku nezrujnuje, něco, co má možnost bezkontaktních plateb a podobně, takže zábava s tím je, odemykání tváří funguje, odemykání na otisk prstu taky funguje. Naprostá většina věcí, nebo vlastně všechny věci, já jsem se nepotkal s tím, že by na tom něco nefungovalo, jo. Takže já ten telefon nemůžu sepsut, nemám mu co říct špatného. Pár věcí bych na něm předělal, ale všecko, co na něm fungovat má, na něm funguje. Takže za mě velikánská spokojenost. Mně přijde ten telefon OK za dobrý peníze a jasně, nenabídne třeba to, co Galaxy Note, který stojí dvakrát, ne-li třikrát tolik, ale na rovinu Galaxy Note je dělaný úplně na něco jiného. Tady mě fungují na displeji gestury, tady mě funguje spousta věcí, takže když budu chtít zapnout kameru, dělám gesturu, zapnu kameru. Jo. To je pecka. Je výborná věc, dá se hodně nastavit, dá se tím hodně procházet, dá se upravit témátko, který tam mám, dá se s ním dělat spousta věcí, dá se s ním vyblbnout a můžu si ten telefon personalizovat přesně pro sebe. Personalizovat, nikoliv personifikovat, nebo cokoliv jiného, OK? Hele, Asus mám rád. Vy víte, že Asus mám rád, většinu mýho hardwareu v počítači dělá Asus. A tohle bych si úplně v pohodě koupil na dennodenní užívání, jo? Mě to byla jenom otázka volby, který telefon si vyberu na užívání. Nemůžu říct, že by mě Asus nebavil, ale zase obráceně využívám Xiaomi domácnost a podobně, takže mám telefon Xiaomi. To je hlavní důvod, jo? Když už mám chytrou domácnost Xiaomi, tak prostě zůstanu u telefonu Xiaomi, protože ta synchronizace mezi tím je potom jednodušší. Celkově Asus Zajk. Jo? Jestli se vám video líbilo, jestli chcete ještě nějaký test Asus telefonu, takhle jako podrobný stres testy, Antutu testy, prostě všecko možný, fototesty, videotesty a tak dále, pište mi do komentářů, budu za to obrovský rád. Pokud máte k tomuhle nějaký dotazy, taky pište do komentářů, jinak hele, nebudu to dál rozebírat. Výborný telefon za výborný peníze, vy se mějte hezky, užívejte si život, rozmazlujte se a buďte v pohodě. Zatím čau.